Čus, já jsem Ševrejka a dneska tady mám další pokračování z Mob Simulatoru z Minecraftu s Martinem. Ahoj! Ano, dneska, jak si už všimnu za náma, máme kupu zombíků, který nás čekají, až nás budou moci sežrat a Martin se o ně krásně tamhle postará, protože oni tam nemůžou, protože to je ta spam zóna, což je super. No a máme... Počkej, to by se něco zničilo, nebo ne? Nebo se zničilo jemu něco? Ne, já jsem jednomu zničil helmu. Aha, chudák. Dneska na začátek hned rovnou půjdeme teda do další zóny a bude to super, takže rovnou otevíráme teda... Počkej, aha. Tak nic. Já jsem si myslel, že další zóna stojí 10 000, Martine. Ona stojí 25 000, takže si koupíme lightsaber. Yes. Já taky. Paráda. Takže máme lightsaber, máme novou zbraň, já jdu rovnou teda do další zóny, protože tady to je daleko výhodnější a výdělečnější. No a lidi, samozřejmě jak to vždycky většinou říkám, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like a jo, když to bude 1000 lajků, tak to bude vážně parádička, chápeme se prostě no. Dneska se teda pokusíme to teda dneska ukončit, nebo ukončit, aby jsme teda měli těch 150 000 na tu třetí dimenzi. A uvidíme, jak to dopadne, no. Přemýšlím na nějaká, jestli bychom se třeba jako nemohli třeba jako spojit na tu další dimenzi, Martine, co ty na to? Co myslíš? OK, ale 25, ale mám 2500% to RPSN. Cože? 2500, já si země srandu. Tolik! Počkej, co to tady je? No, no, horší než zaplo. No, to teda. Ale ne, hej, já už mám 20... 3000. No, jako jo. Ale hej, něco přispět mohu. Jakoby ta polovina by se celkem šikla, co si budem. Tak jestli chceš, tak můžeme jít teda na ten spaven, můžeme to koupit a pak už se v podstatě budeme jakoby jenom... Pak už bude ten zápas mezi náma dvouma, jako aby jsme teda, aby jeden jako z nás tak zůstal. Tak já to rovnou, já jsem si zkrátil cestu. 150 tisíc, jo, ty se zabil. Okej, okay, dobře, tak jo, tak mi tam naházej teda nějaký prachy. Kolik to je? 7,5, ne, více peněz. Kolik to je? 13. Ne, 12,5 tisíce. Jo, takhle. No. Tak to tam nějak naházej. Asi. No, asi... No, dejme tomu v podstatě, jo. Ale další zóna a je to tady. Oh! To je taková... to vypadá jako nějaká... Počkej, a vy, ty tady historická arena, ty tady fakt na fera máš... Má nějaký... Jakože lidi prostě v armoru a teďko, když je zabiješ, tak... se z nich stane jenom armor. WTF, a tady dokonce i brouky, tady máš nějaký obří. On mě chytil do tlamy! Martine? Co? Pomoc? Pojď mi pomoc, prosím tě. Kde seš? Tady! Tady, vidíš mě? Co to sakra? Já se nemůžu hejbat, ale! Jako fakt, ale! Rychle, mám ještě 2,5 hápka, rychle! Ježiš, tady máš prostě moby z těch, z Twilight Forestu a takhle! Ježiš! Tam je ten, ježiš, to bude těžký. Minotaur, ale s mushroom krávou, co to sakra? No to je z Twilight Forestu právě, ty jsou strašně silný, co si tak pamatuju. Ty kráso, ne, brouku, ty už mě jednou nedostaneš, dobrý. Wow, fakt teda, to musím říct, že celkem čumem takovýhle mobky tady, jako tady takhle jsou. Jako chápu, že tyhle ty moby jako normálně zabijíte v tvoje... Ne, Martine, prosím tě, pomoz mi. Zase. Jo, já tě portnu, to bude jednodušší. Martin, ke mně, prosím tě, zabij ho, díky. Jo, díky, že jsi zabil i mě. Vono, hele, víš, že... To je to 1.12 PvPčko, sorry. Jo, to je zase jako pravda, co si budem, no. Ale ten brouk je teda fakt potravnej, co si budem, teda to je fakt potravný, když jako vás to vezme a vy ho nemůžete ani zabít. Minošrum! Bože, co to je za goblina? Minošrum, co to sakra? To teda nevím, ale jakoby, jo, Twilight Forest prostě, co si budem, no. Jo, takže já jsem si koupil další smeč. Jo, za 25. Stojí? Za 25, jo. Počkej, já mám 28, takže bych tady vždycky taky mohl koupit. Holčičí meč. Girly sword. Vypadá dobře. Takovej. Ne, Martine. Prosím. Díky. A teď jsem tě ani nezabil, nice.
Nice, přesně tak. Děkuji. Hele, dobrý. Přemýšlím. Minošrum je tamhle, dobře, tak ho vezmu. Dva tady mám minošrumy. Martin má něco peněz trošičku navíc, to je docela jako problémový, bych řekl. Ale, no. Za chvilku to snad půjde, protože za chviličku z té budeme brát nějaký ty, nějaký bety, takže to z té potom, až se nám budou spavnovat zase ty, že jo, stejný peti, tak to zase dopadne. Jo no. Myslím si, že další je za 15 000, pokud se nemýlim. Vždycky to tak většinou teda bejvá. Tak, pojď sem. Dobrý, je to mrtvý. A nepřijde mi, že bychom jako nějak extra dostávali peníze z nich, nebo dostáváme? Dostáváme, jo, něco dostáváme, no. Jo, jo, docela dost, teďko jsem se na to kouknul. Docela dost toho dostáváme. To se mi jenom zdálo, že... Akorát se jich tady nespavnuje tolik. No, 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 to chci říct, to jako určitě. Hodně těch brouků se spavnuje, jenže ty brouci jsou fakt na prd. Dobrý. No ty je docela lehký zabít, jenom je musíš oběhnout. Jo. Bum. I takový ty obrněný musíš obíhat, protože... Oni, zepředu jim žádný hit nedáš a ty musíš nejdřív zničit ten armor do hajzlu. Sakra. Ale Martina pomalu dohání, už mám 21 000, Martina 24. Ne, Martine, prosím tě, díky. Děkuji. Cípni, tak a nic. Proč tebe nechytne nikdy? Nebo aspoň protože já už se naučil taktiky, jak na toho malýho kamaráda. Jo, ty už umíš taktiky. No prostě ho obíhám a prostě na něho jdu klasicky. A jako to, já jako taky jako je obíhám, ale mi to nikdy nepomáhá. Oh, on mi chtěl zapálit hajzl. To teda jako ne, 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 ne. Okej. Hele, máme, koukám, že oba dva přes 30 000, co takhle, kdybychom si oba dva šli koupit teda nový pety, co ty na to za těch 15? Bychom mohli, ne? Co jako Martíne? Mě bychom mohli. Já už teda jdu, já už tam jdu. Jdu si krát koupit nějakýho toho novýho. A co to bude? Za 15 000 rare egg, pojď. Co to bude, co to bude? Krab. OK. Let's run. Dobře, tak to bych teda třeba u kraba neřekl, že budu mít run. To je až divný. No tak krabové jsou rychlí. Co to máš? Oh, ty máš tohle yetiho! Ty ale mega hustý, že tady máš prostě pety z Twilight Forestu. Sorry, to se mi hodně líbí. Počkej, ty jsi mě vyhodil? A já jsem bugnutý. Ne, dobrý. Dobrý, je to v cajku. Vem si ho. Já i ten Strange trojka, to je moje. Díky. No, vem, ty máš Strange a já mám zase kraba. Já už jsem si ho vzal. A no, já mám zase kraba, no. Bohužel, takže já jsem zase rychlejší, no. Maximálně, no. Je fakt paráda. Tak si vem ještě jednoho peta a máš to hotové, já už jdu mezi tím zase tady brát prachy. Brát cash. Do hajzlu. Martin byl zabitej. Vážně? Jako, jak ti tam prostě mohl zabít, jak tě mohl zabít? Já nevím. A ne že ne, ale přijde mi, že trošičku tady ta minihra je taková trošičku zalagovaná, nepřijde ti to? Mě to teda aspoň... No, z mého pohledu říkám, že je 100% zalagovaná. Ale mně to samotný teda taky přijde, protože sorry, já třeba do někoho fláknu a úplně než jako zareaguje, takový, tak nevím, taky trošičku zalagovaný mi to teda přijde, nevím čím to je, ale... Je to takový prostě zvláštní, prostě no. kvalitně hostovaný na Vendaliho počítači. A tak tím to zase jako není, to je spíš podle mě tady jako že těma modama a to Martinovi to laglo, že se odpojil. Timed out. Wow. Aha. Wow, no tak to co si budem, to není moc dobré, jako no. To jako není, no. Prosím, napoj mě zpátky. Napojilo to znova? Jo, dobrý. Dobrý, já se zapálit nenechám, dobrý. Pojď, minošrume. Jo, byste třeba vidíte, jak on to prostě rašoval proti mně, ale prostě jakou dobu mu to trvalo prostě. Je, Martine, už nemáš peníze. Au. No, ale to se, ale já jsem otevřel jenom jedno vejce. Ne, otevřel si dvě, ne? Jsi otevřel jedno toho... No, otevřel jsem dvě, ale ty jsi dělal...
Ale ty jsi měl šanci nazbírat prachy, bez tím, co mě to odpojilo. Dobrý, já už kupuju další, už mám v podstatě třetí vajce. O, já mám gnoma. Jo, strong, dobrý. Jsem silnej, dobrý. Paráda. Ale kupujem, ne, dobrý. Kupuju ještě jednoho. Jeee. Vážně mám od každého dva, takže mám zase strong. To je strašný. Co mi chybí? Luck a Less Hungry 2 mi chybí, no. Ach jo. Já mám luck už. Já bych ten luck potřeboval, no. Aha, on ten luck je vidět teda, Martine, no. To je teda fakt super, no. Překopeš do háje, že máš 53 tisíc najednou, to je jako vážně? To si děláš fakt legraci, to ne. Jak to, že máš 100 táců? Jak to, co? Kolikže tady je ta další zelda? No 150, ale říkali jsme si, že ještě bude mít ty pety a takhle všechno, že jo? A tak to by to stačí, když to tady budeš nafarmovat a pak potom si to všechno koupíš najednou, co? No, možná trošku. Možná trošku? Jenom trošku? Ale jenom trošku. Ty vole, máš vážně 104 tisíce? Lidi, to není fér, boha. Já vím, že jsem minule vyhrál, ale Martin má hrozný štěstí s tím lakem. No pozor, nevíš, kdy to vydáš. A teď jenom si to vyspoileroval totálně. Ne, to zase jako vím. Ne, já mám další strong, proč? Já nechci. Ještě jak má ten hrb, lulb. Já nechci další strong, ty tady blbosti. To je strašný. To dostanu. Toho. Co máš? Less Hungry 2, takže mě zbývá jenom speed. To je hajzl. A teď speed. Dobré. Budeš to mít ne. A ještě bude to tam jsou ještě vlastně jední pety, ne, Less Hungry. Yes. To ještě epičtí tam jsou, no. Nice, dobrý, takže ještě stíhám. Hele, speed. Ale sakra! To ale má být takhle. Takhle jsme si to tady jako nedomluvili. A já jenom před videem. Takže Martine, jo, prosím tě, jo, v klidu. Ne. Ale neboj, dám ti čas. Já si jenom otevřu ještě rychle epickýho peta. Jasně. Chápu. Co to je? Strength 4, aha, tak pěkně. Co zůstal, co to je? Ok, lidi, byla tady menší pauzička, už jenom z toho důvodu, že... Martin musel teďko, měl tam nějaké povinnosti jednoduše, prostě chápeme se. No a jo, já jsem trošičku teda jako nazbíral aspoň coiny a už mám konečně další dva pety, takže jo, už mám teda ty rareový úplně všechny, takže jsem trošku malvínko dohnal Martina a už mám i luck. Za což jsem rád. Takže, no víte, co to je, nice. To je z takového toho důvodu, který vždycky píšete do žákovský, když prostě jste doma, neboli rodinné důvody. Jo, ano, přesně tak. Martin, jaký máš důvod, že jste tady byl? Rodinné důvody. Proč mi ho nechceš? No, ale, jako je to pravda u mě, no, to si budu povídat. Jo, chápeme se, pohoda. Ale, ne, už mám ze 100 táců. Já myslím, že dneska je to úplně totálně jasný, že Martin to dneska asi vyhrá, protože čuštá to on prostě vydělává úplně instantní peníze. To maximálně... Prostě stonks. No, jo, totální stonks, tady má Martin. No dobře, já jsem si tady vzal dalšího peta, mám run, ok, mám rychlejší běhání, co bude další, ještě další pet, co to bude? Drak? A já to asi vidím tak. Nemám další run, to si jak se mi stranu. Co vidíš tak, Martine? Pull? Aj, počkej, co to je? Speed? Ne. Lucky! Nice, jsem lucky. Počkej moment. Wait. Co? Co pak? Já jsem šel tady do té další zóny. Ty už to koupil? No. Já jsem si myslel, že to bude instavin. A není, viď? Není. A kde je teda tady ten win? Je to tady někde? Já to tady teď teprve hledám, no. Je možný, že jakoby v podstatě jako se to počítá, že máš jako win, ale... No, můžeš jakoby ještě levelovat tady třeba, víš co? Mě teda jako tak aspoň tak napadá.
No tak víš co, tak může se to počítat jako vina, ale dokud to napíše Martinem 03 volno, tak to se to nepočítá. To je hajzlát, jak chce prostě, aby to tady bylo vidět, ne? To po mě poslal raketo! Jako, vypadá to, že tady jsou opravdu hustý teda mobové, co si budem, ty kráso. Bylo to po mě střílí a normálně tady lítají rakety. A AKčko tady máš, ty kráso, deagly, všechno možný. Wow. Docela jako... Super kika! Docela... Action pack moby! Jako hustý tady máš teda moby, co si budem teda, jo? Ale fakt to tady teda jako nikde není teda, jako že by to Martin vyhrál, takže zase jako bod pro mě, že jo, jako... Ne, já už to našel. Kolik? 500 000? Aha. Aha. Tak to bude na déle. To teda. Ale Martine, myslíš si vás, že to bude na déle? Podívej se na moje peníze. Ne, jak to získáváš pro boha? Tak možná něčím, co se jmenuje třeba lak? Ty jsi získal ten tu čtyřku, že? Ano. Ty vole, ne. A mám novej sword, tak a co mi chybí? Už jenom flight. Ten já na něj kašlu, já jdu dál, nej. Já jdu dál peníze tady dávat. Jako? Ty krásu, VTF. Jak se to úplně zničilo, ne? To to bylo mega hustý. No, co myslíš, Martine, kdo to vyhraje? Já nevím. Jak nevím? Tak já jsem se jenom jako chtěl zeptat, víš co, jako... Počkej, not enough coins, mám 80. Co? Ti to nechce prodat? Ne, já dobrý už. Jo? Snad. A? Co budeš mít? Máš, no vole, máš flight. Lak? Máš flight? Ty krás, jak mi to dostává, ne, tyjo? Mě mě zajímalo, z jakýho módu jsou tady tyhle ty mobky. Hele, lak! Ty hajzl! To ne, nesmím Martinovi dovolit, aby mě předběhl, ty krása, to ne. Nic takovýho, nic takovýho. Sakra, šel do špatný zóny. Yes! Já se tam náhodou nedostanu. No tak, dostan se tam. Ne, tak tu se tam nedostanu, jedině, že bych tam nějak vyskočil, že to nejde. Martin má ale flight do hajzlu. No, 329 000, to bych možná ještě šlo. Dobrý mrtvolé z něho. Lidi, jestli fakt víte, z jakýho módu jsou tyhle ty moby, tak mi to fakt napište, protože to fakt, jsou fakt hustý, hej. Mě zajímalo, z jakýho to je módu. Jako jste nějaký postnukleární mod, nebo co to jako je, to by mě zajímalo. Pojď sem, dělej, zabiju tě, dobrý. Dobrý, 460, ještě Martin mě dohání, hajzlát jeden. Snaží se! To je špatný. To je ještě jednoho! Spavni se někde! Kolik mám, to? Yes! Ne! Ty kráso! Cože? Už zase? Wow, no tak tohleto, co si budem, to bylo takový jakože už to byl hrozný rush, ty kráso, takový big time rush Martina, že? Ježiš. No, co si budem, nebyl to zase jako tak jako jeden z těch simulátorů, který by byl úplně totálně jako luxusní, asi, mě to teda spolu tak přišlo, co myslíš, Martina? Jako ono. Bylo to prostě takový fajn simulátor, ale že bych to jako musel hrát úplně totálně, tak to asi ne. Vím, že některý takovýhle simulátory byly, jakoby i v Robloxu, ale... Tak jako moc jsem je nehrál, no. Co si budem. No, já si myslím, že tady bychom to mohli lidi ukončit, doufám... Je, já mám dokonce tu korunu na sobě, to je hustý, nice. Doufám, že se vám videjko líbilo a uvidíme se někdy příště. Já teďko očekám, že Martin si dá na hlavu taky tu korunu, co? Nebo ne? Command block? Já se povím, co tam teďko nakomanduje. Aha, jo. Boha. No nicméně, to bude všechno z toho videa, mějte se zatím. Čus. Ahoj.